Dnes tu máme představení závodního speciálu, který je určený pro závody v driftu. Bude ho závodit Honza Baláš, který v loňském roce z BMW udělal vicemistra Evropy a pro letošní rok jsme připravili tohleto závodní autíčko, je to auto japonské produkce. Je to Nissan Skyline GT-R34, je to japonský auto, má řadový šestiválcový motor, náhon zadní nápravu, protože ho používáme na závody v driftu, kde je nezbytný mít náhon na zadní nápravu. Vozidlo má 550 koní, je na něm spousta úprav pro závody v driftu. Cena tohoto auta se pohybuje tak kolem 1 300 000, 1 400 000. Je to prostě mý vysněný auto, který prostě jezdí a má ohromný výkon motoru, což u mého předchozího vozu BMW bylo 300 koní, tady je 550, takže to čekám. Větší zážitek pro diváky i pro mě. Špička v driftu je japonská liga D1 a tam se hodně používají Nissan Skyline auta a proto jsem se pro něj rozhodl, že to byla láska na první pohled. Závody v driftu spočívají v tom, že se jezdí na uzavřených tratích řízeným smykem. Je to při rychlostech 80 až 160 km hodině. Soupeří vždycky mezi sebou dvě vozidla, kde první automobil jede, udává tempo, úhel toho smyku a to druhý auto ho musí kopírovat. A za to dostává ten závodník body, hodnotí se to jako krasobruslení, nedá se to změřit časem. Jde o plynulost jízdy, velikosti toho úhlu smyku a to je asi podstata driftu. Je to takový sport, který je tady v České republice neznámý. Spoustu lidí si to plete s pálením gum, protože to je takový vedlejší produkt. Když auto jede smykem, tak z pneumatik se valí kous. A je to jediný motosport, kde můžeme vozit diváky ve volných trénincích jako spolujezdce. Říká se tomu drift taxi, takže pro diváka je to záležitost, že si ten pocit jezdce může užít na sedadle vedle. Divácky atraktivní, doporučuji na závody v driftu zajet.